My vás vítáme u rekapitulace únorového Groupbreaku, který podle mého názoru až na Trilogy přinesl hodně dobrý boxíky. Celkově to ta kombinace těch karet, které tady vidíte za mnou, jsou všechny ty lepší karty. Vy tam teda úplně asi tolik nevidíte, protože já jsem si je poskládal dost vedle. Nicméně to jsou všechny lepší karty ze všech těch boxů, které jsme rozbalovali. Je to teda 10 hromádek. Když bych to vzal nějak postupně, tak SP Game Used, jak už jsem tam říkal v tom videu, ty kartoučky video, nedopadly vůbec špatně. Můžu vám garantovat, že to může dopadnout mnohem hůř. Já myslím, že ten Tyler Bond by mohl být dobrá trefa. Pak jsme tam měli Upper Deck Black Diamond. Sice jsme tam vytáhli 99-kovýho nováčka, když to je víceméně náhoda. Ale měli jsme hodně dobrý boxík v tom, že jsme měli 3 kvad Diamondy. A to ne vůbec s žádnýma špatnýma jménama. Měli jsme tam Mila Jakupova na Rookie Diamond Quad, Rookie Gems, pardon, Quad. Shea Weber byl 50-kový a hlavně se tam povedl Case Hitík, Neil Jakupov. To je určitě hodně příjemná záležitost, samozřejmě nechyběly jersey, který tam mají být v boxíku. Potom tady třeba pro zajímavost UD Top Shelf 0203 přinesl 2 takhle nádherný memorabilie. Rob Blake, opravdu nádhera. A stejně tak jersey na Paul Carya, tohle to jsou krásné karty. To až uvidíte na život, jak to bude mít v ruce, tak mi dá hodně za pravdu. Měli jsme tam potom Rookie Anthology, tam je spousta těch score updatek, jak Rookie, tak řadové. Darcy Kuemper je perfektní memorabilie, 10-kovej Jordan Schwartz a hlavně podpis Patrick Kane. To byl opravdu hodně nadupaný box, hodně nadupaný. Ještě Gustafsson, Shea Weber a Elias Lindholm, takhle. Když dopadnou boxy pro Groupbreak, tak to je perfektní, protože těm lidem tam rozdáváme velkou spoustu dobrých karet a dostane se na spoustu lidí. Limited, ty by nebyly špatný, trošku nám to kazí to, že tam byly 2 Redemption. Bohužel v této série se to občas stane. Perfektní trefa Michal Grabovský, 10-kový patch a určitě slušnej i Rayburg, akorát, že tam se bude losovat. Na těch Redemption je podepsaný New Jersey a podepsaný UCR na Stone, takže může to být. Ve finále to nakonec nebude vůbec špatný boxík, nicméně ta Redemption forma samozřejmě to trošičku kazí. MVPčko 13-14, náš bonus, Andy Green, Superscript, Colors and Contours, pak jsou tam ty nováčci týdne, hvězdy týdne, kde budeme losovat. Nějaký nováčci. Silver Script se povedli opravdu s parádníma jménama. Tam většina, drtivá většina je se skvělým jménem. Takhle jsou potom ty SP řadovky. A tohle to jsou všechny lepší karty z Upper Deck MVP. Vidíte, že jich je hodně. Pak byly Trilogy. Boxík, který podle mýho názoru neobsahoval minimálně jeden garantovaný hit, protože tam mají být 4 paralelky, ty tady jsou. Mají tam být potom nějaký ruky a má tam být jedna triptych jersey a plus jeden další hit. Je otázka, jestli oni opravdu neberou třeba tohle jako hit nebo toho Kevina Fialu. To je otázka, to já neumím samozřejmě odhadnout, protože to jsou ty nižší limitace. Pardon, tady ty Fiala a Rantanen. Nicméně jeden hit tam určitě chyběl. My určitě budeme chtít po Upper Decku nějaké vysvětlení a napíšeme jim to vzhledem k tomu, že ten boxík je celý zdokumentovaný. Jinak se tam povedla velmi dobrá trefa Slater Koukou pro Tampa Bay, je to 49-ková podpisovka, level 3 a Nicolas Petan je, myslím, že level 2, ano, level 2, to je blue podpisovka, limitace 199, takže Winnipeg a Tampa měli slušný karty. Slušný paralelky tam měl i Pittsburgh, protože tam byl Crosby a Marc-André Fleury, ale prostě jedna dobrá karta v tom boxíku chybí. A to já osobně se domnívám, že by u takhle drahého boxíku prostě chybět nemělo. Pak jsme tam měli Panini Prism, Tyler Toffoli, Justin Schultz, Roman Červek a Nadajkat, podpisovce, Pivotal Players, opět Prism paralelka, nebo respektive insert ve formě Prism, nebo ve verzi Prism, Immortalist, Brad Hall, Pavelec a potom je tady Max Reinhardt a Mark Pisek. Spousta nováčků, Galčeňák, Tyler Johnson, na Prism taková, řekněme, klasika. Pak jsme měli Upper Deck Artifacts,
který na první pohled mohly vypadat, že se úplně nepovedly, protože tam nebyl patch. A já jsem už říkal v tom videu, že těch boxů, kde není patch, moc není. Jinže my jsme tady měli triple jersey Bostonu, to je hodně dobrá trefa, slušného Žigéra s perfektní limitací 125/125, Jared Cowen z Otavy, podpisovka, dej mi tomu nic moc, Tomáš Plekanec, Emeraldka, 99 limitace, paráda. A když to takhle přeskočím, tak tady ještě byly nějaký slušnější karty a na konci se nám tam skrývá Wayne Gretzky. Poprvé jsme vytáhli, jestli se nepletu, nějakou dobrou memorabili Wayna Gretzkyho a z toho máme velkou radost. 20/125 limitace, opravdu nádherná karta. Co k tomu říct, no? Wayne Gretzky, great one. Jenom jeden, si už ho nikdy v životě nikdo nepřekoná. No a pak jsme měli contender, kde jsme moc chtěli hotbox, který se nekonal. Ale já myslím, že to vůbec nevadilo, protože jsme tam vytáhli tuhletu parádu pro Dallas. A je to šestipodpisovka se sestavou Tyler Seguin, Jamie Benn, Kevin Connaughton, Jimmy Oleksiak, Tim Thomas a Christoph Nilsdorp. To myslím, že určitě bohatě vynahradilo. Protože to nebyl hotbox, no a ještě jsme tam měli Anders Lee, podpisovka, Majka Kostku. Takže vidíte, že těch dobrých karet nakonec se rozděluje hodně, asi tak jako naštěstí většinou. Až na trilogy bych ten Grubrej hodnotil hodně pozitivně, protože se tam povedlo opravdu spousta dobrých boxů. Speed Games byly slušný, můžou fakt dopadnout mnohem hůř, tam máme bohužel vyzkoušený. Tohle je Upper Deck Black Diamond, ten by dopadl nadprůměrně. Top Shelf byla taková procházka do historie, nádherný memorabilie, tam prostě tohle to nemůže zklamat. Byť ten boxík je relativně drahý, ale už není tak běžný na trhu. Tohle jsou ruky Anthology, ty si myslím, že byly silně nadprůměrný, opravdu hodně silně. Limited byl takovej průměr, i když Grabovský desítkový patch, samozřejmě s nějakým hezkým patchem to mohlo zachránit. MVPčko, opět takový průměr, ten boxík je vždycky skvělý. Trilogy dejme domů, ale prostě tam chybí minimálně jeden hit, takže tam nemůžeme být spokojení. Panini Prism, na podpisovkách sice trošku slabší jména, ale na insertech a paralelkách paráda. Artefakty jsou jasný, tam prostě zklamaným být nemůžem, když je tam vengrecky na memorabilie. Panini Contenders taky paráda, takže díky šesti podpisovce. Takže ten Grubrick vůbec nedopadl špatně, bohužel nám ho jenom trošku zkazali ty Trilogy, ale myslím, že si nemusíme nechat kazit celý Grubrick jedným nepovědným boxem a můžeme se těšit na to, že těch dobrých karet tady je opravdu hodně pro vás a my už jdeme teď rozdělovat a samozřejmě i losovat.